Jde za tebou, Lenko. Podívej se na ně, ne? Ale tady je další. Tamhle taky. Tamhle je další. A tamhle taky. Lenko. Co? Tohle je malý, nitriátko. Jo, tamhle dole. Mladý ještě nejsou tak předložený. A tamhle plave dál. A my tady neděláme, než tady rovný stáno, co? No, z jednoho jsme byli celý... Nešlo, celý jsme z něj byli divoký a pak tady zjistí, že jich je tady 50. Jo.